this one. Tam, kde systémově jsou utoplené, takže to, co je garantováno, proběhne, ale chci se bavit, chci si poslouchat vás, tady je náš Čuka, což je politická otázka, prostě romské menšina, romského etnika, což samozřejmě je, chci říct, specifická, ale specifická v některých ohledech, na některých je, a i oni to sami, třeba Romové, takhle nemají, takže to se můžeme bavit. Tak to je bezdarma, na vlastní náklad. Tak to dělají, na vlastní náklad. Na vlastní čaj, na vlastní čaj.